Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme zase na nějaké ty hokejové kartičky a dneska tady máme třikrát klasický booster MVPček 2022-23 hockey od Upper Decku, takový ten jako úzoučky, kde máme 6 karet, který teďka se aktuálně prodává za 59 korun. Všechny balíčky jsem koupil ve Smarty v Palladiu a k tomu tady máme ještě Series 1 z té stejné série, ach jo. A to máme taky klasický booster, tentokrát po 8 kartách a nakonec ještě Series 2, taktéž po 8 kartách. Co bych se dneska přál tady vytáhnout, je docela na snadě v těch MVPčkách, tam samozřejmě je vždycky super vytáhnout jakoukoliv novou kartu, ale kdybych si jo mohl vymýšlet, tak by se mi líbila nějaká Domains karta zase hezká, anebo Encounters on Ice, nebo nějaká prostě taková jako lesklá, nebo třeba aspoň nějaká s tím podpisem. U těch Series 1 a Series 2 bych byl nejradši za nějakou novou Young Guns do sbírky, protože ty potřebuju nejvíc samozřejmě. A kdo konkrétně to bude, je mi tentokrát úplně jedno, protože po tom minulém videu, které si určitě ještě pamatujete, které bylo asi tím vůbec nejhorším rozbalováním, co jsme tady kdy měli, tak tentokrát věřím tomu, že by to mohlo dopadnout lépe a že se snad tentokrát máme trošičku víc na co těšit. No a začínáme tady s Adrianem Kempem z Los Angeles Kings a je to jejich levé křídlo a to by měla být kartička, kterou už ve sbírce mám a jak na to tak koukám, ano, je to tak, mám ji na té klasické base, na žádné jiné zatím ne. Potom Sam Bennett, to by měla být taky karta, kterou už v té sbírce mám, protože si pamatuju, že jsem tady z něj byl poměrně překvapený relativně nedávno a je tomu tak u tohohle levého křídla. A potom je tady Adam Pelek, obránce New Yorku Islanders, taktéž karta, kterou už velmi dobře znáte, si myslím, protože taky už jsme ho tady vytáhli vícekrát. Ale i on zatím je v mojej sbírce jenom na té klasické. No a tady můj oblíbený Detroit a bohužel už tedy bývalý hráč Detroitu, Tyler Bertuzzi, který byl vlastně předán do Bostonu Bruins, aby jim pomohl v playoff, což udělal, ale nakonec i oni se ho zbavili. Ale co je na tom pikantní, co je pro mě vlastně nová informace, zjistil jsem to teprve před pár dny v době, kdy tohle video natáčím, tak on z toho Bostonu bude teďka přecházet do Toronta, takže to je úplně super a jsem strašně zvědavý, jak se mu tam bude dařit. Toronto by díky němu mohlo zase jako dost posílit ten kádr a je to super hráč, vím, že ho mají rádi i fanoušci jako jiných týmů, že uznávají jeho kvality a i v Bostonu byli velmi rádi za to, že se k ním jako přidal, byť jenom na krátkou chvíli. Tak jsem zvědavý, co nám ještě předvede v budoucnu. Každopádně jeho už mám a sice jak na té základní, tak na Ice Battles, tak ještě dokonce i na zlaté Pinpoints. Jsem taky zapomněl zmínit, kdyby se podařila Pinpoints karta, taky se vůbec nebudu zlobit. Potom je tady Brent Burns, tenhle ten světoznámý vousáč, tady ještě v dresu San Jose, teďka aktuálně, pokud se odposledně nic nezměnilo, tak hraje za Carolinu a je to taktéž jeden jakoby z nejslavnějších hráčů dnešní doby, dost možná jako i nejpopulárnější obránce v tuhletu chvíli. A mě docela pobavilo, že jsem zrovna včera viděl na internetu fotku, jak vypadal, když do NHL nastupoval, kdy ty jeho obrovské vousy vůbec neměl a naopak měl jako dost dlouhé háro, takové jako trošku ve stylu do snova světa. Tak to, jak se vlastně proměnil v průběhu těch let, je fakt
neskutečné a je to jako rozhodně velká legenda NHL. A zároveň, jestli si to pamatuju správně, tak i podle těch současných statistik je on jedním ze tří hráčů, kteří pamatují ještě sezónu, a teď mě neberte úplně za slovo, ale tuším, že to bylo 2003 až 2004, to znamená, je jeden ze tří nejstarších hráčů, kteří vůbec jako v NHL v tuhletu chvíli hrajou. A je to vlastně i díky tomu, že on je narozený už v roce 1985, takže on je ještě starší než já. A co je vůbec nejlepší, tak je to navíc ještě karta, kterou já zatím nemám. Protože já ho mám zatím jenom na Ice Battles, ale na téhle té základní ještě ne, takže první tady takový mini hit se podařil, tak to je super. A pokračujeme opět Detroitem, což je ještě lepší vlastně. A to úplně nejlepší na tom, co je, tak krom toho, že už jsme tady vytáhli po druhé dneska Detroit, tak jsme zároveň vytáhli i jejich kapitána Dylana Larkina, kterého, světe div se, já ještě vůbec ve sbírce nemám. Je to úplně jako neuvěřitelné, ale při tom, jak moc mám rád Detroit a při tom, jak tohle to je vlastně běžná karta, ničím nezajímavá, ničím vzácná, tak tahle ta vlastně jedna vlastně možná z vůbec nejdůležitějších karet, které v té MVP sbírce bych měl mít, tak tu jsme vytáhli právě až teďka konečně po tom více jak asi roce sbírání. Takže to mám velkou radost, že konečně mám i Dylana v tomhletom. Takže byť jsme tady neměli žádnou jako vzácnou kartu, tak za tyhle ty dvě řadovky jsem fakt rád, to mě moc potěšilo. A myslím si, že je to dobrý začátek pro dnešní rozbalovačku. Tak uvidíme, jestli v nastoleném trendu budeme pokračovat a jak moc pozitivně nám to tady třeba teďka půjde dál. No a pokračujeme s Tomášem Hertlem. Taky určitě není potřeba vůbec představovat tohohle českého kanoníra. A ten i nadále bude hrát v San Jose Sharks, nevím ještě kolik let mu zbývá do konce smlouvy, ale pointa je, že hodně a pravděpodobně tam stráví tedy celou kariéru. No a je to každopádně karta, kterou už ve sbírce mám. Tak, potom je tady Henry Jokihariu, to si myslím, že ten už by tady taky měl být. Tenhle ten obránce Buffalo Sabres a jak tak na to koukám, tak kde máme Buffalo, teď jsem ho tady trošku ztratil z dohledu, tak ještě jednou, kam pak se podělo to Buffalo, a tady je. No a z Buffalo těch hráčů zase nemám ještě tak úplně moc, ale jeho už mám. A je tady Pinpoints karta. Je tady Pinpoints karta, no podívejte se na to. A není to tentokrát vůbec malý hit. Je to naopak jako poměrně velký hit. A je to Patrick Kane. A yes! Yes, výborně, výborně. Já jsem teďka rovnou se musel podívat rychle, jak už jsem viděl to jméno, tak jsem to rychle hledal, jak jsem na tom, protože já už Patrika Kejna na Pinpoints kartě mám, jenže já ho mám na té zlaté, zatímco na stříbrné ještě vůbec ne. Pak ho mám taky ještě na té kartě Encounters on Ice, na které je s O'Reillym. A na té základní kupodivu vůbec ne ještě, ale opět teda tahle ta velká legenda, tak se nám tady objevuje a krásně mi doplní tu sbírku, takže to je úplně super. Opět velká radost za mě. No a jako další je tady Ryan Johansen, tenhle ten centr Nashville Predators. Tyjo, tak dneska já bych to hrozně nerad zakřikl, ale jako já myslím, že se fakt daří. Na to, co tady jako můžeme mít a nemůžeme, tak je to super. A Ryana Johansena já už mám, ale nemám ho ještě na Ice Battles, takže i tohle to je nová karta. Tyjo, je to možný? Tak to je fakt vynikající.
Tak, potom je tady Kiril Kaprizov, a tahle ta největší hvězda současnosti v klubu Minnesota Wild, která tam pravděpodobně ještě nějaký ten pátek taky stráví. Tak to je karta, kterou já už mám. A nakonec tady je David Perron, tady je ještě v dresu St. Louis Blues. Vy už určitě dobře víte, že David Perron si zahrál prakticky celou sezónu, tu poslední potom v dresu právě Detroitu Red Wings, kde se mu dařilo, byl dobrým hráčem, ale opět, jestli si to pamatuju správně, tak oni se ho zase nakonec zbavili, bohužel. A je to karta, kterou už mám ve sbírce. No, tak tenhle ten vlastně balíček byl ještě lepší než ten předchozí, tak to je fakt super. Tak, uvidíme, co ten třetí. Tak, Alexander Barkov, tak ten už by tady měl být. To si myslím, že je v podstatě jistota a je to tak. Mám ho zatím jenom na té standardní a na Encounters on Ice. Kevin Labanc, opět tuhletu kartičku už jste viděli mnohokrát. Tady vůbec jako není co řešit, toho samozřejmě už dávno mám a mám ho mnohokrát. Ale taky platí, že pouze jenom na té základní MVP. Yes, no dívejte se na to, no tak to je nádhera. To je nádhera, tyjo, to je super. Tak můj, asi ještě stále bych mohl říct, že můj nejoblíbenější brankář celé NHL, Andrej Vasilevský, úplně neuvěřitelný brankář, tak se tady objevuje tentokrát na té takzvané Silver Script kartě. A samozřejmě je to karta, kterou ještě nemám, protože já ho mám zatím jenom na té base. A je to vlastně Stampy Bay, věřte tomu nebo ne, ale už jedna, dva, tři, no už je to čtvrtá podpisovka, kterou mám Stampy Bay, přičemž Alexe Killorna mám na té zlaté ještě dokonce. Tak tady se mi fakt jako docela daří s tou Tampou Bay, nehledě na to, že tady mám ještě i dvě Domains karty a dvě Pinpoints karty a ještě Encounters on Ice. Takže Tampa Bay se mi dlouhodobě daří tady vytahovat v kvalitním provedení a je to prostě nová karta, je to krásná karta a tohle mi udělalo fakt jako velkou radost. To je úplně super. No a nakonec ještě taky jeden z mých jako velmi, velmi oblíbených hráčů, jeden z těch vůbec nejoblíbenějších, Mitch Marner. A i tady se můžu zaradovat, protože nejenom, že je to samozřejmě moje milované Toronto, ale Mitche Marnera já mám zatím jenom na té base kartě a na Ice Battles ještě ne, takže i tady se zadařilo, tak to je fakt neuvěřitelný. A nakonec ještě tady je Nikita Kučerov a ten už by tady měl být. Jo, toho mám a mám ho i teda s tou stříbrnou podpisovkou, tak ten se nám opakuje. A potom ještě tady je Cam Talbot, ten už by tady taky měl být. Tenhle ten brankář Minnesota, tam teda vůbec netuším, jestli za ně ještě hraje nebo ne. Tam tu Minnesota nemám jako tolik nastudovanou. Přijde mi, že těch zápasů jako s Minnesota se celkově v té minulé sezóně vysílalo strašně málo. Nevím, čím je to přesně způsobené, jestli tam nějak záleží na těch televizních právech, jestli prostě ty kluby mají každý trošičku jakoby jiné televizní práva nějak prodané těm různým zemím, protože už jsem si toho jako všiml podle té odlišné grafiky, která se tam objevuje jako vždycky, jak máte třeba tu tabuli toho skóre, jo, že někdy tam máte prostě jenom počty gólů a někdy k tomu máte v té grafice i třeba počty střel a tak podobně a jednou je to nahoře na obrazovce, jednou je to dole. A někde už jsem na něco takového narazil, takže mě to právě jako zaujalo, že možná prostě ta Nova Sport a podobně
to mají tak, že některé ty týmy prostě mají zasmluvněné a vysílají je častěji, typicky třeba Boston, zatímco jiné, jakožto třeba právě tu Minnesota, tolik ne. Tak to je taková jako moje spekulace a jestli teda někdo tomu rozumíte a víte, jak to přesně chodí, tak určitě dejte vědět, protože to by mě fakt zajímalo, jestli je to jenom jakoby můj dojem, anebo opravdu je to založené na nějaké skutečnosti. Tak to bych určitě byl rád tady, pokud mě někdo zase trošičku vzděláte, jak to chodí teda v praxi, a když koukáte třeba na ten hokej už delší dobu. No a celkově musím říct, že teda s MVPčkama jsem jako mega spokojen. To jsem ani nedoufal, že bychom mohli tady mít jako tak pěkné skóre. No a pojďme se podívat dál. Tady v Series 1 začínáme Casey Mittelstadtem a tenhle ten center Buffalo Sabres je karta, kterou už ve sbírce mám. A jako další je tady Trevor Moore a je to hráč Los Angeles Kings, konkrétně jejich levé křídlo. A i to je karta, kterou už mám ve sbírce. Tak, Milan Lučič, jedna z hvězd posledního mistrovství světa, protože vlastně tam vyhrála Kanada, on byl jejím kapitánem, pokud mě paměť nešálí, a bylo to vlastně tak, jakože on byl ten, kdo si ten pohár jako tak nějak nejvíc zasloužil a kolem koho se to vlastně potom celé točilo, to mistrovství, a byla kolem toho hodně slávy. A to i přesto, že vlastně v tom Calgary on zas tak jako hvězdný není. No a každopádně je to karta, kterou už mám. Jako další je tady Kevin Hayes. A i tohle to si myslím, že by měla být karta, kterou jsme tady už v minulosti vytáhli. A je to tak. Yeah, Young Guns, výborně. Výborně, výborně, tak to je úplně super, ale je to super jenom tak na půl, protože Jordan Harris je nováček Montrealu Canadiens, kterého já už mám, tady tohodle obránce, takže tentokrát ho mám po druhé a tím pádem půjde jednoznačně na výměnu. A určitě teďka zase je ta správná chvíle vám říct, aby jsme se společně spojili a potkali se a nějaké ty kartičky společně vyměnili, protože já občas mám trošku pocit, že když jako mám ty karty na výměnu, takže řadu z nich mám prostě takové ty standardní řadovky, což je jako super si povyměňovat, ale zároveň mít jako na výměnu i nějakou tu vzácnější, že ji mám víckrát, taky není úplně od věci, a tady mám teda vyloženě jednu takovou, která stoprocentně vím, že budu chtít, aby šla do světa a že ji budu chtít vyměnit za třeba nějakou jinou Young Guns nebo nějakou, já nevím, Domains nebo něco takového. Takže určitě dejte o sobě vědět, že sbíráte právě tyhle ty série, a pojďme se domluvit a rád se za váma někam vydám a můžeme poměnit tady třeba právě Jordana Harrise. Takže super, že máme Young Guns, trošku méně super, že teda už je to ta, kterou ve sbírce mám, ale věřím, že ta radost z ní vlastně přijde až ve chvíli, kdy se mi podaří ji nějak šikovně vyměnit za něco cennějšího, co zase naopak nebude chybět někomu dalšímu. No a potom je tady Boone Jenner z Columbusu Blue Jackets, i to je karta, kterou už mám ve sbírce. A nakonec ještě je tady Jamie Oleksiak ze Seattlu a tady tohoto obránce, tak ve sbírce už mám taky. A jo, tak ještě to nebyla poslední karta, tak ještě je tady Charlie Coyle z Bostonu Bruins a i to je karta, kterou už mám. No a tím pádem, tak tady se nepodařilo, no. Jako máme tam Young Guns, která je po druhé, což je jako super, ale jinak všechny ostatní karty už ve sbírce mám. Tak to mi teda tolik radosti nepřineslo.
A opět prostě se potvrdilo, že já jak ty Series One už tolik nekupuju, tak jsem to právě nekupoval z toho důvodu, že buď nebyly tolik k dostání, anebo právě jsem měl přesně tenhle ten problém, že jsem viděl, že tam se častokrát stávalo, že ty karty se mi opakovaly až příliš často a tentokrát se mi to stalo opět. Tak možná jste si toho ani nevšimli, ale já jsem musel udělat střih, protože jsem zjistil, že jsem si zapomněl nachystat jedno album, kde právě mám kartičky Series 2, tak abych se na to mohl podívat, jestli je tady mám právě ve sbírce nebo nemám. A Bowen Byram, tahle ta krásná, vizuálně moc vydařená kartička, tak je něco, co už si taky určitě pamatujete, protože už jsem se tady nad tím jednou rozplýval a tím pádem je to karta, kterou už ve sbírce mám. A Pierre-Luc Dubois, tak tady si tolik jistý nejsem. Tady podle fotky si ji nepamatuju, jestli tohleto levé křídlo Winnipegu Jets už se mi tady objevilo či nikoliv, takže tady musím pohledat. A jo, už ho mám taky. Mám v podstatě jenom tři hráče z téhleté Series 2 od Winnipegu a on je teda jedním z nich. Jako další je tady Austin Watson, ani jeho si nepamatuju, teda upřímně. Ale no, tady mám taky tři hráče jenom z Otavy a i on už v té sbírce se nachází. Mimochodem, tady se jim nepovedlo úplně to číslování, protože z nějakého důvodu oni prostě, jak to mají načíslované, takže prostě vždycky máte těch zhruba 6 kartiček toho daného týmu a potom začíná zase nějaký další tým, tak právě u té Otavy oni to udělali nějak blbě a vlezl jim tam do toho vlastně Travis Konecny z Philadelphia Flyers, který tady má číslo 380, je to mimochodem tato karta. A místo toho, aby vlastně tam buď jako byl hráč Otavy, anebo naopak jako od něho dál potom pokračovala ta Philadelphia, tak hnedka vlastně kartička 381, tak je tady Thomas Chabot. A potom teprve by měli teda pokračovat ti Flyers. Takže je to jako fail, si myslím, jako z jejich strany, protože potom to přesně vypadá jako úplně divně v tom albu, když to máte seřazené podle čísel, což já teď aktuálně mám. Tak jsem tady na to chtěl jenom upozornit, že jsem si toho všiml a že možná vás to taky štve. Jestli jo, dejte vědět do komentářů. Každopádně je to karta, kterou už mám. Ani nevím, jestli jsem to vlastně už řekl nebo ne. A jako další je tady Robert Thomas, center St. Louis Blues. Ten mi taky není povědomý podle fotky, takže tady se musím podívat. A St. Louis Blues, tak tam mám zatím 4 hráče z 6 z té základní série a Robert Thomas mezi nimi není. Takže nová karta. Tak to je super. No tak to je bomba. Takže tady super, jsem rád jakoby za tohle samozřejmě, ale ještě víc jsem rád tady za Tristana Jerryho, tohohle brankáře z Penguins na UD Canvas. Tyhle ty kartičky mám taky hodně rád, já jsem to tady nezmínil na začátku videa, protože mi to nenapadlo upřímně, ale ta dnešní vzácná karta ze Series 2 je právě tedy Tristan Jerry, který si zahrál i ten slavný zápas v tom v té All-Star části, kdy se hrálo pod širým nebem. A sice jeho tým prohrál, ale i tak jako se díky tomuhle v podstatě dá se říci zapsal do historie a je to jako velmi kvalitní, populární brankář a ten teďka taky před pár dny, zase jestli mě paměť nešálí, tak se nějak nedokázali dohodnout s týmem na prodloužení a potom to nějak muselo rozsoudit nějaký nezávislý orgán, který prostě tam vybral, že myslím, že za 3,5 milionu má teďka tu smlouvu, jestli se nepletu.
Tak to je super a dívejte se, že i tady z druhé strany, to taky nebývá moc časté, tak z druhé strany tady máme další perfektní fotku, kde tady vidíte ten stříkající led a sníh a vypadá to super. Tak to je fakt jako moc, moc pěkná karta. Ještě mu tady vidíme do tváře, tady se prostě škrábe na zadku nebo něco. Tak to mi udělalo fakt radost, to je úplně super. No a jako další tady máme českou stopu Filipa Chytila, u kterého se pořád tak nějak čeká, jestli se mu podaří propracovat se do té, řekněme, horní top šestky v New Yorku Rangers, anebo ne. Protože tam je ten problém, že on tam třeba bojuje například s Alexem Lafrenierem v tom týmu a s dalšími hráči, kteří jsou lépe zaplacení a kteří tím pádem by měli odehrát více minut. Jenže problém je v tom, že oni nejsou tak kvalitní, jako právě Filip Chytil. Protože on, i když je vlastně v té třetí lajně v naprosté většině případů, tak tam dokáže dávat jako mnohem víc, ať už gólu nebo asistencí, a je mnohem platnějším hráčem než hráči, kteří jsou v té hierarchii nad ním. Takže to je vlastně problém, který Rangers musí do budoucna nějakým způsobem vyřešit, nebo mělo by, pokud chce vyhrávat. Tak uvidíme, co s Filipem bude dál a jestli třeba v té nové sezóně dostane víc prostoru, ale každopádně moc hezká karta. Celkově, jak je to takové jako bílé kolem něho, tak to vypadá super, je mu dobře vidět do obličeje, je to český hráč, což taky spousta lidí ocení a hlavně je to karta, kterou ještě nemám ve sbírce. A je to, možná bych dokonce řekl, že by to mohl být vůbec první Filip Chytil, kterého jsem tady vytáhl. No, nejsem si úplně stoprocentně jistý, ale nepamatuju si teďka žádného jiného, který by se mi podařil, takže i z něj mám teda opravdu jako velkou radost a je to super. No a jako další je tady Elias Pettersson z Vancouveru, z týmu, který mám nastudovaný jako jeden asi z nejméně nastudovaných, co existujou. A je to teda taky nová karta. Tenhle ten centr a vlastně jeden z nejužitečnějších hráčů toho týmu, tak je taky prvním, kdo se mi tady objevuje, takže to mě rovněž velmi těší, že ho tady dneska máme. A nakonec ještě Filip Forsberg z Nashvilleu, tak tuhle tu kartičku si taky vůbec nepamatuju. No, tak ta by možná mohla být taky nová, ale to se musím ještě podívat, jestli tohle levé křídlo. Levé křídlo Nashvilleu Predators mám nebo nemám, a já ho nemám ještě, protože tady mám Eli Tolvanena, mám tady Filipa Tomasína a to je všechno zatím z Nashvilleu, takže tady máme třetí kartu do sbírky a jednoho z těch vůbec nejplatnějších hráčů, tohohle Švéda narozeného v roce 94, tak i tohle to je nová karta. No, tak to je teda jako nad očekávání dobrá rozbalovačka, bych dneska řekl, protože fakt se jako zadařilo dost. Tak když si to zrekapitulujeme, tak u těch MVPček, tak tohle to jsou karty, které v mé sbírce už se objevují po několikáté, některé třeba i možná po páté nebo tak něco. Takže tyhle ty můžou jít zase někam do světa. Zatímco tohleto je velmi jako vydařená sbírka úplně nových karet do sbírky mojí osobní, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak to je skvělé. Potom Series 1, tak tady teda tolik štěstí jsme neměli, tady teda opravdu všechny karty, jak jsem říkal, tak v té sbírce jsou a opět upozorňuji na Jordana Harrise. Takže jestli někdo máte o něj zájem, tak dejte určitě vědět. No a potom ze Series 2, tak tady se taky vlastně zadařilo až nečekaně dobře, protože pouhé tři karty jsou ty, které se mi tady opakují a všechny ostatní jsou nové. To je mnohem větší úspěšnost, než jsem vůbec jako si odvážil doufat. Takže tady fakt, fakt jako super a minule jsem teda dost nadával, ale dneska musím hodně chválit, protože
fakt jako hodně vydařené a udělalo mi to radost a zase mi to tak jako trošičku nabudilo do toho sbírání, zase už mám prostě chuť hnedka jít a pořídit si nějaký další balíček a už se teďka těším, až si to zase do toho alba zastrkám na ty správné místa a bude to zase o trošičku kompletnější, takže mám z toho určitě radost dneska. Dejte vědět, jak se vám rozbalovačka líbila a které ty karty vám přijdou nejlepší a jestli třeba byste nějakou z nich chtěli. No a samozřejmě nezapomeňte dát i like, pokud se vám video líbilo, abyste mě podpořili a i tenhle ten kanál v tom, aby se dostal k dalším lidem a abych já věděl, že má smysl pro vás ty rozbalovačky i nadále točit. Taky dejte odběr a zvoneček, aby vám neuteklo ani žádné další video, které tady pro vás nachystám zase někdy příště. No a samozřejmě, jako vždycky, se na vás budu těšit u dalšího videa.